Průmyslové podniky, které zavádějí automatizovanou výrobu, jak říkáme v souladu s principy průmyslu 4.0, často řeší, jak pružně a rychle reagovat na měnící se podmínky trhu a různorodé požadavky zákazníků. Zde na Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky při ČVUT v Praze postupně budujeme výzkumné a experimentální prostředí, takzvaný testbed pro průmysl 4.0. Testbed umožňuje simulovat a testovat výrobní scénáře a situace, které se vyskytují v průmyslových výrobních linkách a procesech. Je možné ověřovat kompatibilitu, funkčnost a účinnost nových řešení pro chytré továrny. Základem testbedu je flexibilní výrobní linka. Flexibilní je proto, že umožňuje paralelní výrobu různých typů výrobků. Kombinuje různé technologie, jako je aditivní výroba, obrábění, robotická manipulace, inteligentní dopravníkové systémy, kolaborativní roboty, automatizované sklady a další. Tomu také odpovídají nejmodernější zařízení, kterými testbed postupně vybavujeme. Díky flexibilnímu propojení výrobních strojů lze pak využívat stejné prostředky k provádění různých operací, které jsou optimálně rozvrhovány podle potřeby. Testbed funguje na principu vytváření tzv. Digitálních dvojčat, což je virtuální model výrobku, výrobního procesu nebo i celého výrobního zařízení, propojený skrz řadu senzorů v reálném čase s fyzickým světem. Propojení s virtuální a rozšířenou realitou navíc umožňuje do výrobního procesu přidávat další virtuální zařízení a otestovat je ještě předtím, než dojde k jejich fyzickému zapojení do výroby. V cirku provádíme špičkový výzkum a zapojujeme se do sítě dalších testbedů po celé Evropě. Výsledky výzkumu i průmyslové technologie zpřístupňujeme nejen firmám, ale i studentům technických a netechnických oborů a také široké veřejnosti. Testbed je unikátní platformou pro otevřenou spolupráci napříč průmyslem a akademickou sférou.